Na základě požádání komory inženýrů, architektů a techniků činných ve výstavbě, kteří by se jako odborníci rádi seznámili se stavbou lávky přes Labe, která je konstrukčně i technicky velice unikátní, takže za sebou vidíme odborníky stavební, kteří se v Hradci Králové pohybují a seznamují se s problematikou konstrukce a výstavby lávky přes Labe. Je to vlastně samokotvená visutá konstrukce. Je tady velmi netradiční materiál, zřídka používaný nebo velmi moderní materiál UHPC, který dosahuje velmi vysokých pevností. Jsou tady nosná lana uzavřená, který si používají u lanových dráh například, takže je to poměrně netradiční, staticky netradiční konstrukce a konstrukce velmi složitá. Ten pilíř, to v podstatě my tomu říkáme spíš socha než pilíř, je tvarově velmi složitý, jsou tam prostě křivky malých poloměrů, obousměrně zakřivených ve dvou směrech. My jsme museli vyvinout speciální způsob bednění tady tohohle pilíře, používali jsme technologii pětiosího CNC obrábění a samozutitelný beton, aby jsme vůbec jako dokázali odlít takovýhle tvar, jako odlívají spíš sochaři do svých forem. Exkurze ukázala to, že lávka má hodně předností, že je to víceméně věc, která je atypická, která se staví na základě odborné znalosti, zkušeností a vývoje ČVUT Praha a dalších organizací. A myslíme si, že do budoucna Hradec bude mít zase tady objekt, s kterým se bude moct pochlubit. Z tohoto titulu si myslím, že ta exkurze splnila naše očekávání.